Krásný den. I mezi svátky jsme pro vás připravili Express Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Cyklostezka Pouchov Piletice Rusek je připravena na první návštěvníky. A vy se teď podívejte na reportáž z jejího slavnostního otevření. Velmi očekávaná stezka se stala skutečností. Dlouhá rovinka vedoucí od Pouchova k Ruseku byla dodnes trasou hrůzy každého cyklisty. To se ovšem změnilo. Krásná stezka vede hned vedle silnice. Vnímáme tak, že jsme se ne jako fyzicky přiblížili k městu, ale pocitově. Pocitově jsme spojeni s tím městem. Teď jsme konečně jakoby součást toho města. Stezka je vhodná jak pro pěší, tak i pro cyklisty. Osvětlení umožňuje bezpečné cestování i v pozdějších hodinách. Skoro půlroční práce stavařů se rozhodně vyplatila. Veškerý cyklisti, chodci dneska můžou chodit tady bezpečně, nic se jim nemůže stát. Spokojení jsou nejen obyvatelé městských částí, ale i vedení města. Svou investici do této trasy si rozhodně vychvaluje. Financování bylo provedeno jednak z rozpočtu města, jednak s pomocí dotací z Evropské unie, a ta celková částka byla zhruba 23 milionů z DPH. Ta stezka je naprosto vynikající. Já sám jsem tady mnohokrát na kole jel, protože máme příbuzné tady v jedné vesničce dál. A cyklostezka mě velmi chyběla. Symbolické otevření pokřtil první cyklista. Tím zahájil provoz na nové cestě. Tereza Karanská, Televize V1. Rok 2019 je pomalu za námi. Pojďme si tedy shrnout, co se v Hradci Králové zásadního událo. Tak co říci k právě uplynulému roku? Samozřejmě řada věcí se podařila, řada věcí nás k realizaci teprve čeká. Mám-li vyzvednout to nejdůležitější, co se nám podařilo, tak musím zmínit projekt CTP, kdy jsme posunuli ten velmi neutěšený stav na výpadovce na Třebechovice do toho stavu, že firma může pokračovat a snad se hradečáci a my všichni brzy dočkáme toho, že tento projekt bude dokončen a příjezd do Hradce bude vypadat kultivovaně. Samozřejmě pracovali jsme také na křižovatce Mileta a jsme rádi, že se nám ji podařilo posunout tak daleko, respektive projekt se nám podařilo posunout tak daleko, že ŘSD v současné době pracuje již na realizaci a především máme příslib, že by mohly zamýšlené práce pokračovat tak, jak si představujeme. Podařilo se nám zrealizovat parkoviště u fakultní nemocnice, protože to byla velká bolest našeho města a velká bolest především pro pacienty a návštěvníky nemocnice, kteří neměli kde zanechat své auto. Víme, že je velký problém z nemocnice vyjet, ale pracujeme také na tomto problému. Připravujeme realizaci semaforu, který umožní snadný výjezd z tohoto místa. Velkým problémem je Benešova třída, kde jsme narazili na především na problémy administrativní, ale ve spolupráci se Sdružením vlastníků bytových jednotek scháníme potřebné dokumenty a potřebné formality a věříme, že se nám i toto podaří brzy posunout kupředu. Samozřejmě naše představy a naše představy obyvatel Hradce se mohou někdy poměrně dost lišit, ale musím říci, že obyvatelé a občané, kteří nepřišli do styku s vyhláškami, nepřišli do styku se stavebním zákonem, nepřišli do styku se zákonem o veřejných zakázkách, tak mohou nabýt přesvědčení, že na radnici toho děláme málo. Ale chtěl bych vás ubezpečit, že děláme vše pro to, aby se vám v našem městě žilo hezky. A to už byla poslední reportáž našeho Expressu. Už za týden v novém roce se na vás ale opět těším. Přeji šťastný vstup do roku 2020 a brzy na viděnou.